Tohle je podnikatel Libor Joska z Pardubic. Na východě Čech vybudoval obří stavební impérium. A k sobě ho prý jen na kávu začal na začátku zimy roku 2011 zvát tehdejší místopředseda sociální demokracie v Pardubickém kraji Miroslav Petržílek. Podnikateli nabízel, že mu zajistí navýšení ceny krajských zakázek, ovšem za provizi pro stranickou pokladnu. Joska si ale začal podivné konzultace nahrávat. Já jsem neviděl v celku východisko, protože furt jsem tomu to trošku nevěřil, že to ten člověk myslí vážně, proto i trošku ze začátku amatérsky pořizování toho záznamu, kdy jsem si říkal, to snad není možný, to jako takhle není možný propojit. A letiště navýším o 20 mega. To je jedno, jak si to vymyslíte, ale chceme 110. Prostě si tam vyměte, jak ty 2 mega. Schválení víceprací a milionová navýšení cen měl podle Petržílka posvětit tehdejší náměstek pardubického hejtmana Jan Tichý. Ten měl zase zájem se po volbách stát pardubickým hejtmanem a k tomu by potřeboval hlasy nejen voličů, ale hlavně členů sociální demokracie, kteří by ho ustanovili volebním lídrem. Drtivou část členské základny ale ovládal právě místopředseda Petržílek. Dělám takhle asi dva. On to ví, ale... On to ví, protože on má nějakou 30 členů organizaci a já mám 150 lidí pod těma mýma organizacima. A dohromady s ním už jsme na poloviniční většina, jo. Pan Petržílek byl člověk, který měl moc díky té voličské základně, kterou si vybudoval jako zcela tendenčně, mířeně a podobně. A díky tomu, tak jak to propojil, na těch nahrávkách to potvrdil, propojil víceméně touhu po penězích s někoho touhou získat politický vliv nebo respektive místo, v tomto případě hejtmana, tak to byla ta pointa, když jsem pak o tom přemýšlel, která dokonale do sebe zapadala, že prostě ty mi zařídíš nějaký peníze z nějaké zakázky přes nějakou firmu a já ti za to zařídím voličské hlasy, které dostanou na číslo jedna kandidátky, v tomto případě krajských voleb, možná i některých dalších, jako parlamentních a podobně. A on to nakonec pomalu by bylo, kdyby tohoto zásahu nebylo. Já říkám, že mě nemají čím potrhnout. Já nikam nejdu, nikam se necpu. Akorát jim říkám, mám na starosti jen ty volby. Všechny ale. A potom. Jak místní, tak do parlamentu, tak i do toho. Prostě všechno jde přes země. Všechny volby. Do senátu a do toho. Záleží vždycky na té konferenci, ať už okresní nebo krajské, jakým způsobem tu většinu získáte. Jestli to bude geniální politická myšlenka, váš špičkový osobní nebo politický charakter, nebo jestli to bude otázka většiny účelového náboru, velrybaření, financí, skrytých financí a tak dále. To už se můžeme pouze spekulovat. Podnikatel Joska se považoval za vydíraného a nahrávky nakonec předal policii. Ta pak Miroslava Petržílka obvinila ze zvlášť závažného zločinu podvodu. Si srát na hlavu, aby jsme jeden na druhého přivedli nějaký tyhle z ty hochy, že jo. Aby stejně všechno zapřel oniče, proto mluvíme jenom o obou. A já vím, že může někdo si zapnout tým nahrávání, no to vůbec. A já si osobně myslím, že to byla prostě skupina nespokojených podnikatelů, kteří se chtěli dostat k způsobu zadávání zakázek, který tady fungoval v minulosti, to znamená tak, aby vlastně měli uzavřená výběrová řízení, aby se dostávali k zakázkám za takovou cenu, kdy mohou velmi, velmi mnoho vydělat a kdy mohou ten veřejný sektor okrást, a že tahle ta nespokojená skupina vykonstruovala případ. Jakou roli v tom hrál pan Petržílek, to je mi samotnému do dneška záhadou, protože mi nepřichází žádný motiv, protože nevidím, kde by si polepšil, co tím získal, nechápu to. On má už dneska asi 80% hlasů pro něj. Tichej jako nebudu. No, že by měl dělat toho hejtmana. Jsem rok nemocný, byl jsem rok v nemocnici, co jsem mohl kde brát, že jo. A teď jsem
pod, jak se tomu říká, pod chemoterapii a pod drogama, jestli se mu tam někde něco žvatlal, to je možný. Kdo by čekal, že vlivný východočeský politik stane před soudem, ten by se mýlil. Státní zástupce trestní stíhání přerušil. Protože obviněného prý nelze pro těžkou chorobu postavit před soud. Navíc vydal totální informační embargo. Zákon takový postup umožňuje. Nicméně se domnívám, že zrovna v tomto případě nebylo správné tento institut použít, protože pokud by proběh proces, tak by bylo již dnes zřejmě, nebo už dávno, o věci rozhodnuto. A podle mého názoru o té věci měli nechat rozhodnout soud a neměl to státní zástupce tuto záležitost přerušovat a nechat viset rozhodnutí ve vzduchu. Jak si tedy myslíte, že to mělo správně proběhnout? A samozřejmě jako občan bych byl radši, aby jsme ty věci dotáhli do konce a pak samozřejmě se můžeme bavit o nazvání té viny. Jako signál do té veřejnosti to vnímám jako velice, velice negativně a je to zase ta kapička k té špatné náladě, která ty lidi demoralizuje a v podstatě jim ukazuje, že jsou i jiné cesty, jak být jako úspěšný. Samozřejmě před tím soudem je vždycky ta důkazní situace konečná, jasná a nejdůkladnější. Policie neprovádí veškeré důkazy tak důkladně, jak je provede ctihodný soud. No já se domnívám, že by se muselo bývalo zcela jistě zjistit to, že pan Juska všechny tyhle ty skutečnosti, o kterých mluvím, věděl. To znamená, že to natáčel s jiným cílem, že věděl, že to je nesmysl o tom, o čem se baví, věděl, že to nemůže mít žádný reálný výsledek, ale že to všechno mělo směřovat proti mé osobě a že to byla cílená likvidace. Takže to bych předpokládal, že by se při tom dalším vyšetřování, při tom soudním řízení zjistilo a že by to samozřejmě ukázalo na praktiky, které tady pan Juska používá, se kterými je poměrně známý jeho bezskrupulózní způsoby při získávání zakázek, tak tohle je jenom pokračování. On prostě chce, aby použít javončem nevěděl. Ty lidi, kteří toho pana Petržilka podporovali, využívali ho v této kauze, tak by opravdu na tom kraji teďka v čele seděli a myslím si, že prostě jak pro tu stranu, kterou reprezentovali, tak pro ty voliče tady a ty občany Pardubického kraje by to bylo špatně. A koho si myslíte, že ty peníze měly být určeny? Tak já si o sobě myslím, nebo díky tomu, že žádným předáním peníze nedošlo nakonec, tak jakože to bylo pro potřebu pana Petržílka. Miroslav Petržílek měl vážné finanční problémy, což nám potvrdili i jeho věřitelé. Peníze určitě potřeboval. Možná se jen zaštítil jménem tehdejšího finančního náměstka hejtmana. Proti tomu však stojí tajná nahrávka, kterou pořídil anonymní mecenáš ČSSD při jednání s předsedou krajského výboru a poslancem Miroslavem Váňou. A budeš přemýšlet o tom, kolik dáš té či oné straně do voleb na kraj, do krajských voleb. Já to chci vědět, ale nechci to od tebe. A chtěl bych, aby to takhle prostě si přijal Mirek, který sice vypadá, že za chvíli umře, ale bože, tohle nepouštějme z pusy. V záznamu je evidentně stříháno kvůli utajení identity možného sponzora. Každopádně Jan Tichý se nedostal ani do rady kraje. Je jen řadovým krajským zastupitelem. Mě osobně mrzí, že prostě někdo může hodit špínu, ať už je to jeden nebo druhý, a v podstatě potom to vyšumí po roce nebo roce a půl, se to všechno odloží, všechno se zastaví, ale ten, kdo to vlastně odnesl, ten, kdo jaksi byl pošpiněn před tou veřejností, tak ten tady zůstává a ty lidi si o tom mohou myslet své. Hejtman musí být teda trošku utěsnaný do nějaký ažurity. Já to teda do něj hustím, jak do jalový krávy, já mu říkám, Mirko, on se nevylečí, on pokud nebude chycenej, takže ho někdo bude držet takhle za koule, za varlata, tak ti zase začne ukazovat ty cedulky a začne jebat všechny a nic. Jmenuji se Jaroslav Špaček. Pracoval jsem 3 roky v NATO, vím, co to je Evropa. Pracuji 6. rokem u letecké záchranné služby jako pilot vrtulníku. Jsem zvyklý jednat i v krizových situacích, umím vyjednávat a jsem připraven hájit zájmy České republiky. Jsem také myslivec, vadí mi proto snahy o vymýcení nepůvodních, ale dnes u nás už tradičních druhů, jako například bažant nebo muflon. Ve své práci pomáhám zachraňovat lidské životy. V Evropském parlamentu
se budu snažit hájit i vaše zájmy. Jmenuji se Jaroslav Špaček.